Teď jsme na třídící lince růží, to za růže, které se sklidí. Tady vidíte avalanče, vedle vidíte Red Eagle. Každá růže, která se sklidí, jde do třídící mašiny, to je takováhle mašina, která ty růže vytřídí podle délky, připraví a nakonec i zabalí, to si ukážeme. Takže každé ráno se růže vyndají ze skleníku a jedou do takovéhle mašiny. Tady vidíte ty záblesky, protože každá jedna růže se vyfotí, aby ten počítač věděl, jaká je to kvalita, jaká je to délka. A pak se ty růže takhle nachystají a zabalí.